Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jedem za Carlosem Terminátorem Vémolou, už po druhý, takže se těšte na pořádně našlapaný káry. Ale ještě než začneme, tak mám pro vás soutěž. Speciálně je to soutěž pro ty, který trpějí stejným problémem jako já, to znamená, že se jim zevnitř zamlžuje auto. Můžete to vyřešit úplně jednoduše pomocí tady toho malinkatýho pytlíku. Tohle zrovna je Fogistop, to jsem si pořídil já. Najdete to na trivia.shop.cz a prostě to vysaje veškerou tu vlhkost a vám se pak nemlží auto. No a mrkněte na můj Instagram dvorak.mat, kde právě teďka rozjíždím soutěž a mám jich pro vás 10. Tak tam běžte, soutěžte a my jedeme za Carlosem. Čau, sleduješ další Lukáš Káru a se mnou je tady opět Carlos Terminator Vémola. Čau. Protože nejenom, že máš dvě krásné káry v Anglii, ale máš i dvě úplně super káry tady v Praze. Tady to je Amerika. Co je tvý oblíbenější? Čím jezdíš šastějc? Ale já jezdím obouma, tohle je teda spíš na zimu. Podle toho je takový ještě trošku... No, máš tam takový zimní pneumatiky? Jo, je to takový trošku opejskaný, ono na jaře to půjde, dám to trošku do pucu, je to opráskaný. Tohle to je na léto prostě, když je sluníčko, tak jsem dal střechu, no každý má jako svoje. Nemám vyloženě preferenci. Love the women from around the way, always call me when they in a jam. Used to give them all the time of day, now they scrolling through my Instagram. Je to hard bike, je to taková klasika. Je to ten lepší interiér, ten černý, který se mi líbí, ten klasický šedivej. Žádná velká divočina, no, prostě hammer, to je... Žádná velká divočina, ale já jsem už v minulém dílu říkal, že jsme měli ty největší pneumatiky. Říkal z 24 na X6, říkám, přijďte se podívat na pořádný bad boy, tenhle je velký jak můj kluk. Ale když to je Amerika, tak jsem chtěl, aby to vypadalo prostě americky, no, takže... Tohle je fakt gangsta, jako. Tohle je americký gangsta stál, no. Ale když jsi tu nebyl, tak jsem si googlil ty pneumatiky, jestli bych si je někde mohl koupit. Ne. Přesně tak. Já jsem půl roku nejezdil, protože jsem bouchnul jednu gumu, neměl jsem náhradní, nešli sehnat. Sehnal jsem je někde v Americe, potom tam přijela nějaká vichřice, odnesla i moje gumy, které jsem měl objednaný. Půl roku jsem nečekal, že si koupil radši 3 náhradní. Mám 3 náhradní v garáži, aby se mě tohle to už prostě nestalo. Muselo si s tím autem něco dělat, abys tam ty koláče dal, nebo ne? Nemuselo, protože oni jsou vlastně velikosti stejní, normálně zimáky tam mám menší, zimák mám třeba v kufru, ale zase má mnohem větší tu. Co je teda pravda, že na těchto menších gumách to auto dost jako trpí, no? že teďka trošku začalo pískat ty zimné bloky a takovýhle věci, ale teda něco tu parádu, no? Prostě ono to není žádný pohodlný ježdění v tom hamru, takže takhle. No. Řekl bys mi cenu těch pneumatik a těch kol? Kolik se to tak zhruba pohybuje? Stálo to pomalu jak ten hammer, no, takže... Já jsem teda měl štěstí, že jsem je koupil od někoho z Německa, kdo se jich snažil zbavit, kdo na tom nechtěl jezdit prostě. Takže jsem je koupil ještě celkem levně, no. Ale ty pneumatiky to není žádná levná záležitost, no. Ty kola by stály nesmysl, kdybych je kupoval nový, to se jen tak nedělá, nebo na zakázku, takže jsem měl fakt štěstí, že jsem je koupil od někoho, kdo ty kola nechtěl. A tamhle koukám, máš přidělaný teda ještě... Senzor jsem si jako přidělal přední, s kolem celého auta, přední, zadní. Jo. Přední, zadní, protože s tím autem se fakt jako špatně parkuje, tak jsem si nechtěl úplně hrát na frajera, tak jsem... Ale zase to je ten nejkrásnější jízda na světě, ty asi připadám nákladňáku. Řidiči kamionů se mají, ty vole. Ale já to mám v osobním autě, podívej, tady to vemu takhle, ty vole. Tady s těma kolama jako v pohodě vyjedeš, to není problém, jo. Já s tím vyjedu úplně všude. Jsi se z 0 na 50, to asi nebude žádný zázrak. No. Ale v tomhle autě my nikam nespěcháme, my si to užíváme. Tohle není normální hammer, to je voňavý hammer, my máme Lambo dveře. Takhle! Když to někde chceme zaparkovat a dělat parádu, oni tady drží jenom, když je motor nastartovaný, jo. Aha. Ale... Já jsem si to říkal, protože my jsme otvírali dveře, aby jsme tam natáčeli a ono to šlo vlastně jenom hrozně krátce. Tak, no, protože to je hammer s Lambo dveřma. Moc hammeru s Lambo dveřma nevidíš, že víte, jo. Tak já jsem si zeptal na jaký úpravy a ty ani neřekneš tohle, ještě něco to má teda navíc. Má to navíc hodně, zaprvé tyhle ty světla, to když rožneš, tak to je nesmysl. Nechal jsem si dodat tenhle ten rám a já mám rád ty chromové věci, takže všechno šlo do těchto chromových těch, oni to jsou malé věci, ale ve finále to dělá hodně velký. Velký detail, až ten náře bude rozleštěný, nebude takhle celý rezavý, tak to bude vypadat pěkně, no.
to je, jak se jako vejdeš na tu silnici, teďka na to koukám, my jsme přes celou skoro. Jasně, oni se budou muset uhnout, jinak to mají blbý. Já nemám kam. To je šílený. Já jsem koukal, že tam je trošku nějaký problém jako toho pravýho sloupku. To je teďka někdy čerstvý a někdo mi na to upozor... Já ani nevím, kdy se to stalo. Buď jsem do někoho ťuknul, ani o tom nevím. Ťuknul, s tím letím. V tomhle autě do někoho ťukneš, ani o tom nevíš. Já nebo někdo ťuknul do mě a odjel. Vlastně ztratil se mě tenhle ten kryt, ale jako nejsem si vědomý toho, že bych to udělal. Ale ten hammer to je takový držák, já na to nedám dopustit. Do mě loni v zimě trefila dodávka, zmačkala se jak rohlík a já jsem ani nalakoval. Hele, a na zimu jezdíš s tímhle obutím? Ne. Ne, já mám ne. Zimáky. Jo, jo. Já teďka právě budu přezouvat, tak tady jedno teďka mám všechno. Podívej se, tady mám. Vémolice. Vémolice. Koukal jsem. A já v tom mám i hudbu, tady to je právě leží na repráku, repráky jsou pod tím, ten hammer musí dunět, no ale na tyhle ty zimáky jsou fakt super, na tom to drží prostě. To ani nezvednu, ne toho? To je pořádně těžký kolo, no. Ale já jsem zastánce toho, že auto by mělo být slyšet. Takže mě řekni ty sám, jestli to má dobrý zvuk nebo tak ne. Tak očekávám něco strašlivýho. Že jsem se vůbec ptal? Já myslím, že to není špatný, ne? To je strašný. Když nastartujeme obě dvě vedle sebe. Tak už se nepopovídám. Tak máš sousední radost. Teďka na které straně je volant? Zmátlo ho to. Tady jsi nějaký sportovní režim v tom, jako, nebo máš klasický Dčko? Mám to na sport teďka, protože pojedeme z 0 na 50, ne? No jasně no, jako to žádná. Tak ona ta Amerika asi není úplně... Ale jo, já si myslím, že tohle to jako... Ona jak je to těžký, tak to asi nebude úplně nejrychlejší auto, kterým si jel, ale... A jsou tam i nějaký motorový úpravy vlastně? Ne, motorový úpravy ještě nemám, protože jsem to měl nový. Aha. A tak jsem kvůli záruce do toho nechtěl vrtat a letos jsem to ještě nestihnul, půjde to příště, no. Slíbili mě 700 koní. Třeba přítelkyně nadává furt na tohle, že to je plečka, že to brže a že to řve a tohle. Já nemám asi auta úplně jako na pohodlí, já mám auta na to, aby mi něco říkali, aby mě to bavilo, protože já v autě strávím hodně času, tak si to chci užít. A aby tak nějak jako ztotožňovali mě, rozumíš, tohle to je hammer, tohle klasika, je jasný, to je Terminátor, ale tohle to je Batmobile, já jsem prostě Beast, tady jsem v kleci, jak jsem Beast, moje auto musí být Beast, mám psa, který se jmenuje Beast, takže tohle to v podstatě, ono to vypadá draze, ten hammer stál pár korun, kde kdo jezdí ze Škodovku, která stojí dvakrát tolik peněz, nějaký super Bčko, dvakrát, třikrát tolik peněz, co ten hammer, tam nejde ani o ty peníze, tam jde o to, že já mám rád auta, který nikdo nemá. Prostě moje auto vypadá, takovýhle aut moc nepotkáš, rozumíš, takovýhle už vůbec nem. Takový jako osobní kouzlo, jsem si to udělal po svým a mám to tak, jak chci a tak to mám s většinou věcma. Tohle není běžný kit, tohle je kit poskládaný z několika, já jsem dělal tyhle ty kola se mě líbí, lidi říkají, že jsem cirkusák, že jsem jak světský, že to je starý, prostě ty límce, dobře, je to starý styl, mě se to furt líbí, za mě to prostě furt funguje, za mě to furt. A tohle třeba měl si nějakou fotku, teda představu nebo něco takového, fotku na internetu, říkal jsem, blatníky chci takhle, křídlo bych chtěl takhle, vejfuky bych chtěl takhle, měl jsem fotku třeba 5 nebo 6 aut, který jsem prostě poskládal, něco bylo z GTR, něco bylo z Mustanga, něco bylo z Shelbyho, říkám, takhle mě to poskládejte, takhle bych to prostě chtěl. A tohle je jaký ročník, je to teda 5 litr samozřejmě? 2.16. Je to 5 litr GTčko, já jsem vždycky chtěl Shelbyho, problém je ten, že Shelby nedělá automat z manuálu, po Praze bych se automat je prostě automat. Zas nebudu lhát, že je to na nějaký svezení, co se týče zatáček, jo, třeba oproti nějakém GTR, nějakém Japoncům, to asi nebude tolik sedět. Teďka viděl, když jsem na to poprvé šlápnul, jak se to celý rozkroutí, ono to samý to dělá v zatáčkách, takže to není úplně ideální. A musím říct, že přesto ani pořádně neslyšíš to pípání toho, že nejsi připoutaný, co? Přesně tak. Proč se nepřipoutáváš, to řekni? Já se poutám, já se vždycky poutám, akorát teďka, když s váma jezdím na tu chvilku, tak to jako nemá cenu, že jo, jedeme na 5 minut tam a zpátky, ale jinak já se poutám, mě se jezdí nepohodlně, když jsem nepřipoutaný. Tři, dva, jedna, jedem. Ty jo.
tam dávno byl. Kecáš, počkej, ty vole, teď já koukám, sorry, já koukám na ty mile, že jo? Ty koukáš na mile, vole, 50 mil, to bys po mně chtěl hodně, ty vole. 3, 2, 1, jdem. A jsme tam. 5.06, no, okej. Okay. 3, 2, 1, jdem. Tak znovu. Jsme se jenom takhle pootočili. Tak znovu. 3, 2, 1, go. Ty vole, tady 2.18, tak jo. 2.18, tak to porazilo i, tak to porazilo, vole, Bentley, vole. Jo, dáš mi to ještě jednou? To bylo nějaký rychlý, čeče. 3, 2, 1, come on. Jsme tam? Je to tak, ale. Jako, 2.20 jsem tam naměřil teďka, ale 2.18, 2.20, 2.18, nechávám. Než tam dojedem, tak mi řekni, teďka od našeho posledního dílu se docela rozměnilo. Samozřejmě UFC Fight v Praze. A co ti na to mám říct? Já jsem to všem říkal. Bylo plno nevěřících lidí, kteří mě nevěřili. Já jsem říkal, že to je otázka času. Pokud budu vyhrávat, nedělám nic špatně. Takže se tam dřív nebo později dostanu. A je to jedno, jestli letos, příští rok nebo za dva roky. Já jsem si sám sebe, jestli to tam dostanu, tak se tam dostanu. A to jestli přijde, teďka jde přijde do Čech, jakože už je to potvrzený. Tak to je pro mě akorát zkratka a to nejkrásnější, co jsem někdy mohlo povíst, že se prostě představím na UFC a představím se doma. Attila vlastně nesouhlasí s zápasem. Jaký si myslíš, že má jako největší problém s tím? A největší problém má s tím, že by potom jasně bylo daný, kdo je ten největší československý šampion, ale já myslím, že to ani není tak úplně o něm. Octagon tenhle ten zápas chtěl pro sebe. Já bych ten zápas chtěl pro československý diváky, protože jsem jim strašně vděčný za to, jak fanděj. Myslím si, že by si ten zápas zasloužili. Jestli je Octagon jinýho názoru, tak to je na nich. Já jsem prostě ready, já jsem připraven to dokázat. Nešlo to na XFN, nejde to na Octagonu, oba jsme pod smlouvou. Šlo by to pod nějakou jinou světovou organizací. Oni si mysleli, že to patří sem do Čech, ano, s tím souhlasím, ale proč ne v Čechách na takhle velké kartě? Pokud ten zápas nestojí, tak OK, já ho nemůžu nutit. Za mě Attila Vég je největší slovenský šampion, byl a vždycky bude a byl by to svátek pro československý MMA, takže to je jediný důvod, proč jsem ten zápas chtěl, než bych proti němu něco měl. OK, já ti zase moc děkuju za návštěvu, radu na závěr asi už po tobě chtít nebudu, maximálně jak se dá trefit do takových dveří s Hamrem. Hele, já tady mám, já jsem si všiml teďka nově udělaný ten parkovací prostor, protože tady představuju, takže jsem dneska zajíždím teprve po druhé. Takže to ještě nemám jako najetý, takže uvidíme, ale ještě, že tady mám tu kameru danou. Tohle je brutální. Jako normálně to Hamry nemá, já ještě, že tady mám ten parkovací senzor, protože bez něj by se to dělalo asi jako blbě. Hele, ono, když přijdeš před můj barák a rozlídíš se tady, tak to vypadá jako obrovský prostor. Ale do té doby, než si sedneš do Hamra a snažíš se to vytočit. A snažíš se zaparkovat.